No dávno, no, tak jak je to dlouho? No 2009. No tak to je teprve 8 let. Pak jsem koukal, že jste si vyrazila do Spojených států, že jo? Na chvilku. No a to je docela počin, na dlouho? Na 2 měsíce jsem byla v New Yorku a potom 6 měsíců v Londýně. Aha, to jste si udělala dohromady 8 měsíců takhle, nebo nejdřív 2 měsíce a pak 6 měsíců? Tak, tak. Jo? No, nejdřív jsem se tak jako rozhodla, že byla taková volná chvilka. Aha. A byl to můj sen vydat se sama. Jo, a úplně sama jste jela? No, úplně na schůzku. No. To bylo docela těžký, ne? Bylo to těžký. Že? A navíc ten New York jako není úplně takový město, který vás přijme s otevřenou náručí, že byste se tam cítili jako doma. No takhle, když máte $1 000 000, tak to jde. Tak to ale jsem v té době samozřejmě neměla. No, on je krutý město, když nemáte peníze, a krásný město, když máte dost peněz. No. No, říká se teda. A člověk je tam tak jako sám. A já jsem hlavně přiletěla a hnedka první den jsem si šla koupit SIM kartu a ten obchod přepadli, takže jsem si říkala, že jsem jako bezvadný. Jako v době, teda, kdy tam byla? No, já jsem se vybírala SIM kartu a najednou no, tak jsem si říkala, jedu domů. No, nemohla jsem. Oni tam vlítli v době, kdy jste byla v obchodě? Ano. Tak možná tam vlítli kvůli vám. Vyrvali mobily a utekli. 6 malých kluků v kapucích. No a tak jste si takhle pobyla v New Yorku, pak 6 měsíců v Londýně. Jo. To je zvlášť dlouho. Ale mě tam bylo dobře. Jo. To je právě to město, kde mě bylo dobře. Aha. No, no a byste si to udělala jako takovou relaxaci sama se sebou, nebo co? Abych se srovnala? No. No, to ne, moderní úplně ženy ne. Dělají každou chvíli, jo? Ne, to úplně ne. Já jsem tam jela hlavně kvůli jazyku. Jo, angličtinu si začít. No, aha, tak vlastně jo. Jako, že v Americe ten trošku ten americký akcent a aha, zase v Británii britský. No takže to jste si dovybavila? Jo, dá se říct, že ano. A už jste to užila od té doby? No, tak když s někým mluvím, tak ano. Anglicky. No takhle, abyste s někým nemluvila jenom proto, že si chcete užít angličtinu. Že jde někdo okolo, how are you, how are you, how do you do, taky mluvím. Ne, tak to ne, samozřejmě. Ale mám třeba kamaráda z New Yorku, který k nám jezdí tak 3x ročně, takže s ním po Americku a pak zase mám známý z Británie, který zase, oni docela lpí na těch akcentech. Takže Britové, když s nima mluvíte, tak jsou radši, když použijete ten. Tohle já nemám problém. Ne? Já mám jeden akcent a oni hlavně nerozumějí vůbec, co říkám, takže akcent nehraje roli. A já dělám, že to je jejich problém, když jsou blbí, ale já tomu dám péči a nic, tak co s tím. Ale no ale on vám je teďko nezměří. No mohl by, ale zdržovali bychom, že jo. Ne, ale tak je to věc gusta, některý lidi to naruší psychicky, to je pravda. Ta svatba. No ne, oni, když se jim podaří, že si udrží takový partnerství, jako že spolu chodí, ale to není váš případ, spolu bydlíte a jezdíte. My spolu žijeme, no. No, tak to už jako je formální, no. No. A někteří si udrží, že furt tak jako chodí spolu, tady ne, se tak pak to mi vezmou. Ne, to mi ne, my jako regulérně spolu žijeme. No, akorát nejsme okroužkovaný. No, no, tak to, ono to pak má takový dopad taky právní, no. Jo. No, takže jako vy víte, o čem mluvíte. Majetky, no. Jo, jo. Tak pak se dokazuje, že jste byli partneři. A jasně, to, no. No, tak to si musíte asi očekovat. Škoda o tu skříň přijít, jako kvůli tomu. No. Že jste se nevzali potom, no. A to, co děláte na tom webu, to jsem koukal, to je takový ostřejší, ne? To je hodně ostrý. Že jo? Jsem se až jako zarazil. Vylekalo vás to? No, jenom ty názvy některý. Jo, tam ten jeden díl. No, asi dva se mi zdály jako ostřejší. Vy jste to viděl, opravdu? Ne, neviděl, viděl jsem ty názvy. Jo, jenom ty názvy. No tak já, když viděl ten název, tak jsem se bál si dopustit. Jo, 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 no. No tak je to takový ostřejší, ale opírá se to o nějakou jako skutečnost. Že takováhle postava skutečně jako žila, ještě žije. Takže to nebylo úplně zbytečný. A vy, když vy dostanete nějakou nabídku, třeba v těch seriálech nehrajete moc, co? No, hrála jste s mým přítelem Jirkou Hornestem, že jo? Jirkou Hornestem, Zázraky ano, života. Zázraky života. Ano, to jste to dělali. To jsme si dali a pak jsem si od tady toho seriálu nebo typu toho seriálu dala pauzu a teď jsme vlastně točili nový seriál, ale to bylo zase něco úplně jiného, protože místo kuli jsme fakt točili v reálu. A na to moc vás neužije, ne? Na ty seriály? No.
Ale jako proč ne? Jako ne. Mě to baví, když potkám režiséra, se kterým se buď znám, nebo mě to s ním velmi baví. No tak, ale nemůžete znát všechny režiséry dopředu. A tak zatím mě oslovují ti, kteří mě znají, já znám je, takže je to a dobrý. A odkud je znáte? Z předešlých prací. A předtím? Tam bylo to poprvé, no. No tak vidíte, no. Tak ono, někdy je to poprvé docela milý překvapení, že se objeví zase někdo novej docela zajímavý. A je něco, co vám vadí na herectví? Vlastně jako ani ne, protože vždycky se tam nějak jako zabydlím nebo zahnízdím, že mi tam je dobře, ale... No, ale myslím takový to, co souvisí s tou profesí všechno. Jo, myslíte jako, že ty různý akce a tohle? Akce, premiéra, jak se na tom s nervama? Já se na premiéru těším. Jo. No, tak ono už, to už máte po roce, takže vlastně mám pocit, že už se mě to ani netýká tolik, že tam to jdu jenom se těšit co na ten po výsledek. Roce? No tak když točíte film, tak... Já myslím ten... premiéru v divadle. Jo, v divadle. No, v divadle. Aha, jsem přeslechla. To mám nervy, no. No, že jo, to má každý normální člověk. No, ale to i ta jako druhá premiéra i těch prvních pár repríz. No. To jsem si několikrát říkal, proč to vlastně dělám. No. Že? Já bych totiž, mě totiž nejvíc baví to zkoušení. No. Potom bych to jednou, dvakrát odehrála a pak bych ušla od toho. No. Protože to je fakt jako vím, nejintenzivnější zážitek. Když byste šla od toho, tak by to znamenalo zase znovu zkoušet, no tak ono, člověk by se taky jako uzkoušel, tak by ho to přestalo bavit. Mm. Ale bavilo by mě to tak. Jo. Mm. A vy nemáte nějaký ještě svoje další tvůrčí iniciativy, jako že byste něco psala a tak? Nebo že bych vydala CDčko? Ne. Nechcete vydat CDčko? Ne. To mě teď napadlo taky. Ne. Že jsem ani žádný ale Stardance tančila, že jo? To jsem tančila, no. Jste tam zlomila ruku nebo co? Jo, den před finále. A jak to? No, jsem si vzala takový špatný kalhoty na zkoušku a podpatek se mi dostal do švu a už jsem letěla. Jako takový záda, to jsem ještě nehodila. A při zkoušce na Stardance, jo? Mm. Jo. To byla generálka dopoledne. A já jsem takhle, fakt jsem letěla, jako když uklouznete po banánu, jako jsem to mnohokrát viděla v Charlie Chaplinovi a tak jsem fakt takhle letěla. Ale byli jste dobře, jste byli třetí nebo co? Že? Jo, jo, poslední ve finále, no. No, takže to byste... poslední, to byste taky mohla dělat, jak se ukazuje. Jo, jo, no. No a tak to není váš problém, že byste se potřebovala do něčeho nutit, vy teďko teda chalupa, to vás začalo bavit. Ale práci se nebráním, to je jasný. Ne. No a z toho všeho, co jste dělala, co bylo to, co vás chytlo nejvíc? I včetně těch zahraničních případů. No, tak samozřejmě pro mě ten Protektor byl, je a bude jako takový jako číslo jedna, protože to byl první velký film. Seznámila jsem se s Markem Najbertem, byla to strašně krásná práce. Samozřejmě, když to přineslo i tu cenu, tak to dobře, byl úplně jako bonus. Takže a navíc ten film mám neskutečně ráda. A nedávno, když ho dávali právě po skonání Jirky Ornesta, tak to dostalo ještě takovej jako hezkej jako závoj, no, nebo takový vlastně smutný. Ale vlastně jsem si uvědomila, že ten film je velmi kvalitní a mám ho strašně ráda. Ne, tak já to na jednu stranu chápu, je to formální, že vás na to neužije jako závoj. Ne. No až se pak budete vdávat, tak taky to bude takový jenom civilní. Já nevím, co mě napadne do té doby, jak by to mohlo vypadat. Se závojem, bez závoje. No tak možná byste to taky měla probrat s partnerem. No to samozřejmě proberem, to nebude tak, jako že já to zorganizuju a on jenom přijde, to je jasný. No to je furt genderová rovnost a muži, ženy, hele, a pak to nevím ještě, ale bo muži se nemluví, taky on nejen u porodu, i u svatby je důležitý, no ne, co to si myslí. To přece, pokud bychom si naplánovali takovýhle den společný, tak to musí být podle obrazu obou. No. To je v pořádku, ne? No čili zhruba vaše představa? Já nevím, teď mě to tak jako nenapadá, že o tom nepřemýšlím, tak mě to nenapadá. No tak pojďme si to jednou zkusit. Dobře, tak já nevím. Chtěla byste si dávat radši dopoledne nebo odpoledne? Radši odpoledne. Odpoledne, proč? No protože ten den je potom strašně dlouhý. Vy jste nějaká znechucená z toho? Pak ne, je dlouhý, právě abyste si tu svatbu užila, aby to mělo být spíš dopoledne, no. Abyste mohla prožít v tom. Tak víte, to je strašně jako velká taková produkční práce. Já vím, že vy si chcete dávat 7 večer, abyste si mohla jít 9 lehnout. Ne, tak třeba jako ve dvě, jako že bychom si dali oběd, potom bychom šli na ten obřad a potom, jak už vlastně na tom obřadu budou všichni, který tam chceme mít. No to jsem se chtěla zeptat. No tak už to potom půjde do toho. A kolik tak lidí byste chtěla pozvat asi? Moc ne.
No čemu říkáte moc? No samozřejmě rodinu, no. Rodiče, sestru s její rodinou, Filipovu rodinu. No a potom ti nejbližší přátelé. Přátelé, no tak já jenom, jestli to není takový, to jenom jako, že stovečka a víc, ne? No. To ne. No ne, ale protože dneska taky je moda takový úplně strohý svatby, že jo, že ty lidi jdou, jenom se tak cestou vezmou a se jdou dál. Tak to ne. Ne, no to ne. A pak na svatební cestu teda? Za 20 let? Jestli někam dojedem, tak jo. No ne, no tak to jsou takový drobnosti, které jsou s tím pak spojený, že jo. Tak to už bude stačit po Čechách, to už do té doby třeba bude být nacestováno. No to nacestováno budete mít určitě, jo. Ale... Tak jako... třeba pojedeme na chalupu. Jo, mrkev už bude obrovská. Celér, mrkev. Brambory, všecko. To budou líbánky. No. Podívej, mrkvice tady. A makej, no. A už jste tam někdy byla na té chalupě sama? Ještě partnera? Ne, ještě ne. Protože říkáte, že to je taková polosamota nebo co, tak to je trošku náročné. Ale já se tam nebojím. Ne? Mm-mm. Tam je to dobrý, nebojím se. No tak, když to znáte rok, tak... No zatím, tam i když třeba někdo jde, tak jako přes den, tak se zastaví na kafe třeba. No to, když jde přes den někdo. No a v noci zatím nikdo nepřišel. No on v noci, když přijde, tak přijde třeba jenom jednou. No ne, ale taky ne, tak občas zavije zvíře, že jo, tam, zahouká sova. No ale tak... Taky je někdy v noci bouřka do toho zvířata, že jo. Teď vy nevíte, co je bouřka, co je zvíře ze začátku. Je to určitý nápor jako takový. Tak až to zažiju, tak vám řeknu, ale nevím, zatím se nebojím. No zatím, tak jste tam krátce, ale je pravda, že někdo se nebojí, tak třeba budete jedna z... Protože ženy se většinou bojí víc právě. To já se třeba víc bojím v Praze. Vy se bojíte v Praze? Já to znám a to jsou pořád křtiny nebo oslavy a pak se to plete. Oni totiž mezi tím odrostou ty děti, takže příště už je člověk nepozná, mezi tím se rodí další. A ty taky člověk pak nepozná, tak... No, taky ne. No důležitý je poznat tu svoji rodinu. A vy teď začínáte teda vlastně další generaci herců vás, po dědečkovi, otci, jo? Dejme tomu ano. Proč dejme tomu? Protože tak ten termín, to pojmenování jako herec, já se pojmenu herec, až se tak jako asi budu cítit. No. Takže a jestli bude nějaká jako další herecká generace, uvidíme. Já bych za to byl rád, jo. Ale nejdřív, teda úplně nejvíc bych byl rád, kdyby byla dobrá. Kdybych věděl o tom, že mi to úplně třeba nesvědčí, tak bych z toho utekl. Jak dlouho to tak hodláte zkoušet, jestli vám to svědčí nebo nesvědčí? Jako třeba 20 let, jako Ježiš, to... Jana si zvažuje svatbu. Já si myslím, že jako v horizontu 2, 3, 4 let, až do těch 20 nějak let. 20. No ale tak když mezi tím budete hrát, tak už budete hercem, i kdybyste se pak rozhodli, že ne? No, to budu hercem třeba podle většinové společnosti, ale podle mě třeba furt hercem nebudu. Jo, takhle. Třeba Jaroslav Dušek hraje desítky let a furt se nepovažuje za herce. To no. Je jeho věc. No. To jde takhle samozřejmě. Jde. Dokonce se můžete považovat za koho chcete. No. Ale... Musí se na to trošku dávat pozor. No, asi ano. No. Je trošku. To takový velký dar, no, který tady máme, že se můžeme považovat za koho chceme. Ne, tak ale ono někdy, když to člověk přežene, tak pak může působit jako nenormálně. Jo. Ale jo, že se považuje za někoho nečekaního, tak to může komplikace. Druhá věc je, že hercům se někdy stane, že se začnou považovat sebe za jednu z rolí. Takže tak to snad u mě, já si myslím, že tohle u mě nehrozí úplně. Ne, já jsem vždycky rád, že s tou rolí jako strávím nějaký čas, ale pak mě zase zajímá jako Pepa Trojan a já se zajímám. Pepovi je teďko kolik? Pepovi, táhne mu na 17. Na 17, Pepovi. No, už je to... Už to smrdí, už že Už to smrdí. No, musíte si platit důchodový připojištění už. Už šetřím na něj. Jo? No. Protože penze je ideál. No a prosím vás, vy máte v rodině taky tu pozoruhodnou fotbalovou tradici z Bohemians. Která je docela sympatická, o to víc, že pokud vím, tak otec pořád drží i děda, že jo? I děda na Bohemians, přestože Bohemians se toulá neznámo kde.
Ale to bylo vždycky takový sympatický mužstvo. Je to sympatický mužstvo. Má, a možná, kde ono je teďko, nevíte? Teď je na 7. místě. Na osmém. Takže je v první polovině tabulky. No tak to je dobrý. Nebo je přesně v půlce, což je dobrý teda. To je dobrý. Já to považuji za úspěch. A já vím, že to hrozně prožívá otec vždycky a že tam jsem ho viděl, že tam mluvili. A... No táta to prožívá hodně, protože v podstatě od narození tam chodil. Tam se jako ten fanatismus se trošku jako předal. On byl nejdřív děda jako bohemácký fanatik. Ten to pak předal na tátu a děda z toho zase vyrost. A teď už jenom zavolá po zápase, jako jak bohemka hrála a táta to vnímá jako tak jako kus toho jeho otce a že by to měl jako níst dál, takže no, ano, že to je takový rodinná tradice. No, ano. A předal to vám teda. Předal to nám a my jsme to jako a všem bráchům? Všem bráchům. No předal to komu chce, já si myslím, že on to chce předat všem bráchům. No. A máte nějaký problémy s otcem, myslím, bráchové, jako a vy? Ne, jako vyloženě problémy, ne. Jako jsem no, tam myslím, jestli vám nedělá nějaký těžkosti, nebo... No spíš mi jemu jako dělám těžkosti. No tak to děti dělají. No ale tak to je kus od kusu, samozřejmě. A tak no, od toho děti jsou, aby dělali rodičům těžkosti. No, to je pravda. No ale tak vy to máte tak důkladně nastudovaný, ty vlasy, možná, kdybyste se tak věnoval studiu nějakých těch předmětů, tak... Že by se ten prospěch zlepšil? Umíte něco tak dobře jako vlasy ještě? Svoje? Yeah, no. A jako herec jste ale svědomitej, ne? Jo. Že jo. Se naučíte text? To jsem. Disciplinovaný? Disciplinovaný. Ale taky to je asi i díky tomu, že jsem to viděl, ten přístup možná až na můj věk moc profesionální od táty, jak k tomu přistupuje, tak jsem si nějaký věci určitý vzal a s tím si budu muset nějaký čas vystačit. Co je zase? Blbý triko, to nedokážu, ale už odůvodnit tohle, to prostě. A mě to znervoznilo, banánou. Na ty vlasy už jsem si zvyknul, a co tam zase za problém? Máte vyfénovaný rameno, nebo co? Ne, já nevím, co tam jsem tam... Tam je nějaký problém. Jo, to vám, ne, pozor, já jsem... A to s tím nejde nic dělat, jako? Asi by šlo, ale já jsem říkal, že 3 minuty a stačí před tím zrcadlem. A vlastně já už jsem si na to i nějak zvyknul, občas tam teda šáhnu, ale není to nic jako, co by mě nějak provázelo, jako. No, to je váš dojem, že jo. Já za tu dobu, co tu sedíte, tak ono furt jsem viděl, tak mně to přišlo, že vás to dost provází, jako. No to já jsem možná trochu jako i nervózní, tak tam... Jo, takže tak si tam občas kontrolně hrám. Tak já si tam občas tak jako odpočinu. Ale vy se tak jako... A vy se tak celé jako opatříte? Ne, to takovej na sebe pintlík? Ne, vůbec. Ne. Já jenom ty vlasy, protože nerad chodím jako ostříhanej, protože mám takový jako plandavý uši. A oni pak jako vyjdou najevo teprve, takže já si nerad stříhám a pak ty vlasy mají tendenci se kroutit a mě to štve, protože oni, ježiš, to musím... Takhle, když máte tu bavlnu a udělám teda tu vlnu. Jo, vy jste se přeřek, jako když máte vlnu, no, myslím se. No, když... Co jste nevím... že máte bavlněný vlasy? Ne, díky bohu ne. To ne ještě. A takže když máte tu vlnu... No, když si to nevyfenu, udělal jsem tady ta vlna. Tak mají ty vlasy se takhle stočí sem, ono se takhle zatočí a já když jako třeba se podívám doprava, tak ty vlasy takhle zahnou a píchnou mě do oka. A vy si to fénujete tu vlnu? Já to vezmu, tu mokrou hromadu vlasů vezmu. No takhle, vy děláte takhle teda. Takhle, no já je takhle chytím, takhle. No a na hlavě. Na hlavě a no. Takhle s tím fénem jedu nahoru. No tak mi to ukažte na hlavě. No to nemůžete, protože teď už to hotový. Já bych to pak... No ne, ale vy to takhle ukazujete, takhle si to držíte. Takhle to vezmu. No, to jsem takhle chtěl vidět. Nejdřív si udělám pěšinku. Nejdřív. Teď to vezmu. No. Vezmu fén. No. A takhle jedu nahoru. A no. Jedu až nahoru k těm konečkům, aby i ty se srovnaly. Protože pak se právě stává, a to je možná i nejhorší, že tahle ta část je tvrdá, konečky jsou zahlý, ale taky tvrdý vlastně. A pak vám ten obrovský chomáč. Ten obrovský chomáč tvrdých vlasů vám pak najednou z ničeho nic, když vy se otočíte na hezkou holku, jako vás píchne do voka, jako. Hlavně, jestli tam byly koleje a vlaky, jo. No byly. Byly. No. A já jim tam nejel nic dělat, ale nakonec teda... Odjel, ale ne do Jinců asi. To ne, on jel na druhou stranu. Na druhou stranu. Tím pádem nemůžete vědět, kam jel, protože vy jste
To můžu vědět, protože na, já teda nevím, co je na opačné straně jako Jinců, ale mohli bychom to jako dohledat, ale... Jo. A kam myslíte, že tak je? No to já právě nevím, protože já jsem takhle jako zeměpisně, jako geograficky jsem na tom velice špatně, takže já nevím, co je na druhou stranu od Jinců. A nevím, co je na druhou stranu od toho, co je na druhou stranu od Jinců. Jo, tam jsou Jince vlastně, víte to. To jsem... A už jste byl v Jičíně někdy? Nebyl. Tam je to moc hezký. Já na vás tam vezme, když jste... Ale byl jsem v New Yorku. Byl jste v New Yorku? No, když jste se tady o tom bavili, tak mě to tak napadlo. Byl jsem v New Yorku, no. Mě by spíš zajímalo to nádraží teď. No a tak od té doby jste se viděli, že dneska v posilovně, jak často chodíte posilovat? Já jsem byl dneska poprvý. Poprvý. Jo, tak to vypadá, že máte s Jáchymem úplně stejný harmonogram. Ale vy... Ale Jáchym tam chodí teda půl roku, myslím tak nějak. Jako. Jo, určitě tam byl aspoň dvakrát, no. ale no, trošku se mi zdálo, jako kdybych jako v tom jako schybu jako vydržel víc. Než on. To teda ne, že bych se chtěl nějak chvástat. To ne. Těch, co vydržejí míně, strašně málo. Hmm. A proto jsem možná jako nejcennější, no. Nejcennější? No. Jak nejcennější? Já nevím, no. Tak mě to napadlo. Že jste nejcennější? Já vydržím hodně. Jáchym je nejcennější. Jáchym je nejcennější? Protože vydrží málo. Jo, že je cenej tím, že málo vydrží. Hmm. Čili, že bychom si ho měli jako chránit, aby nám dlouho vydržel? I to je jedna z cest, no. Jo. Máte ještě nějaké doporučení, co bychom... No... Co bychom měli dělat s Jáchymem? No možná se s ním jako občas vidět, no, aby pak nedocházelo právě k takovýmhle jako takhle, situaci. Tam by bylo potřeba, aby on nás chtěl vidět taky. Tak to co vy, jak pak... to máte s tatínkem? Dobrý? V jakém slu... jako celkově? Nebo jako... No celkově? Tak já to řeknu celkově, pak se když tak můžete zeptat nejde. Když tak já vám znovu naleju. Jo, já jsem to... Já to... Koukám, že jste se rozpil. Tak celkově, no. Celkově je to dobrý. Tak ono je to, když máte, vyrůstáte v rodině, která je úplná a jako svým způsobem harmonická, tak vám už jenom zbývá si zvyknout na to, jaký ten rodič jako je. Jo. A když si na to... Což za prvních 18 let si člověk nějak zvykne, ne? Mně není 18, takže ještě nevím teda úplně. No tak jste v tom zvykacím období, ale... Ne, já už jsem zvyknutý. Jo? Mm. No a tak rodiče určitě mají nějaký drobný nedostatky, nějaký mouchy takový. No všichni máme svý mouchy. Všichni máme svý mouchy, zase já určitě... to tam... Tam něco je? Jo, no protože jsem to nedopověděl, no, že jo? Tak? Jak jsem byl v té posilovně, tak mě to tam bolí tady, tak já se to občas kontroluji. A vy jste si víc zatížil pravou ruku asi, ne? Ne, to jsou prsa. Tady, nahoře. A vy byste chtěl mít jako takovou osvalenou figuru? Já tak jo, jako... Jo, ne, kdy asi, ne, kdy? Ne, já jsem tam začal chodit, protože když se na mě podíváte, tak jak jsem říkal, že jediný, co jako na mě je rovný, je ta patka, tak... A takhle to nějaké teda. No, tak co vám na tom nevyhovuje? No mě na tom, no zrovna na tomhle jako nic, no, ale když třeba, když stojím, tak mám tendenci takhle jednu nohu dát víc dopředu, druhou zasunout a pak zatěžuju tu nohu, na které já vlastně stojím. A nebo třeba... Nebo třeba mám tendenci si sedat úplně jako do zvláštních poloh. Teď sedím ještě docela normálně. Jo. No, ale mám to, a hrozně je mi to příjemný v těch polohách. Kolik jich máte asi? Odhadem? Tak 2-3 stálí. Mm-hmm. A pak tam je vždycky nějaká jako určitá modernizace. No, takový update. Jako. Takový update. Jo. A přibydou vždycky, ale ty se moc neuchytí. Já mám takový jako své oblíbený. No. A teď se dostal s prsou na tvář. Ale to no, jste si natáhl jsem... krk asi, ne? Ne. Pardon, co byste dělal za cviky, že jste se tak zrasoval? Já jsem se smál Jáchymovi. Thank you.
prosím vás, Jáchym tam cvičil, nebo tam byl vyřizovat něco jenom? Jáchym tam cvičil. Jo. Cvičil. Cvičil. A vy teda taky? No jo, já teda taky. Ale trošku jste se tam zrasoval dneska. Trošku jsem se tam zrasoval, já jsem dlouho nespal. Já jsem hrál 11 let florbal závodně a pak jsem, pak jako z časových důvodů, kvůli... No, tam to máte rozhašený. Kvůli škole a asi nějaký kvůli, to, trošku kvůli tomu natáčení jsem se na to vykašlal a dlouho jsem nic nedělal, protože to, že jsem si od toho chtěl odpočinout na nějaký čas. A tak jsem si řekl, že tohle bude takový jako asi nejlepší, že tam nemusím chodit pravidelně, nejsem na nic zvázaný. Jako myslíte, to fitness? To, no, to fitness je spíš jako pro dámy. Já chodím jako do posilovny. Do posilovny. A zvedáte tam něco? Já zvedám sebe. Zvedáte sebe na hrazdu? Nebo... Na hrazdu třeba. No. Na a kam jste se až dostal už? Jako na hrazdě? No. Na hrudník. Na hrudník. No, proto mě tak bolí. Jak je vysoko od země? Ten hrudník? Ne, ta hrazda. Já no, ne. Že jestli k ní nepřijde, ta nemáte i tady, že jo? No, a vy si jako dáte pořádnou porci, nebo jenom si? Já jsem zvyklý porcovat a jsem jako zvyklý být pod nějakým jako zápřehem. Takže mě to nevadí, jako byl jsem úplně jako marnej samozřejmě, protože jsem asi 4 nebo 5 měsíců nějak aktivně nesportoval. Ale vy jste zvyklý si jako zapřát? No, jsem spíš jako zvyklý se hecnout v určitých chvílích, no. A co s bráchama? Vy můžete sportovat s bráchama, ne? No jo, jenže ty mladší, tak s těma asi občas jako kopnu, ale to samozřejmě... No to spíš do bratra, než... To spíš do bratra teda. A s tím starším to jako občas si zajdeme třeba na badminton, což je takový jako dobrý sport, si myslím. Ale jinak taky ne, jako, protože Franta nejstarší hraje floorball, taky jako já. Akorát ten hraje ještě trošku víc vrcholově než já. Jo. Takže ten má 5x týdně, 4x5x týdně má tréninky. Takže. A mě překvapuje, že říkáte, že ve škole to nejde, protože vypůsobíte, že jste takový typ, takový studijní typ. Ale já jsem studijní typ na předměty, které vím, že mi k něčemu budou, a předměty, které vím, že mi k něčemu nebudou. Tak... No to chápu, no. Ale člověk si nevybere, jako já jsem se s tím už nějak smířil, s tím letím, že tam... Vy na to, kolik máme let, jste s hodně věcma smířený. No. Což je dobře, protože vás aspoň nebudou vzrušovat nějak, no. Nebo rozrušovat, že? A ty předměty, které vás tak jako baví, to jsou spíš ty humanitní? No, tak dějepis, humanitní studia, což je taková jako náhražka za základy společenských věd. Mm-hmm. Takže to mě baví a baví mě svým způsobem i zeměpis. Ačkoliv jsem teda říkal, že na geografii jsem jako špatný. Jo. Ale baví mě jako... sledovat různé oblasti a tam je, jako je, co se v těch oblastech spíš děje, než kde leží. Mm-hmm. Čili spíš dějepis, ale no jo, tak s trochou zeměpisu. Dějepis jako. Trochu, no je to dějepis s trochou zeměpisu a s trochou humanitních studií. Humanitních studií. Mm. Ale to vás nějak hodně zajímá, ty humanitní studie. No jo, tak protože je to věc, kterou já si dokážu asi nejvíc představit. My jsme prvák celý brali psychologii a tak to je věc, která se dá, jako když to není nějaká úplně krizová situace, to si můžu představit a to se pak jako jednoduše vnímá a jednoduše i učí. A i svým způsobem mě to jako zajímá, takovýhle věci. I want you to go ahead and say stop. Řekněte mu, že míchat i mě. You mix it in a weird way, he very said. Very weird, magician's way. We do cheat, but nicely. Míchá to kozlenským způsobem. Ano. Yeah. Tak, I'll just say. Okay. Jste se nějak tlumočinsky zadřeli tady. Ne, zadřeli. This is our first time. This is our first time? Yes. Aha. Jo. Je to vidět. A proč já to vím? I know it. You just think that. Yeah, just think it, yeah. Co to je pro mě za překvapení, když to vím? Otherwise. What kind of surprise is that? I know it already. No, neříkejte nikomu, co to je za pohled. Kind of not how magic works. No. Let's go with it. Let's go with it. Já vám ukážu, jak funguje kouzla. No, ale můžeme začít teda. Can we start now? Yeah, absolutely. Rozhodně. Before the show started, backstage, I took a pen, and on these cards, I wrote the name of 50 of the most famous people I could think of. Předtím, než začal show, tak jsem si vzal tyhle karty a napsal na ně jména 50 nejznámějších lidí, na které jsem si vzpomenul. You'll see we've got Michael Jackson.
Máme tady Michaela Jacksona, Justin Bieber, Albert Einstein, Madonna, Tom Cruise, Luis. John Lennon, ano. Walt Disney. You get the idea. No. Rozumíte tomu? Ano. That's it. Good night. On je asi zvyklý na britskou talk show. You are probably used to British talk shows. Your name is in there somewhere, I promise. Yeah, yeah. Vaše jméno je tam taky samozřejmě. Okay, I'm going to go ahead and mix these up. Yeah. And in a moment. Tak. Okay, if you can say stop, Jan. Tak řekněte stop. Až... No tak ještě párkrát. Okay, who wants you to go over a few times? Okay. Yeah. Stop. Yeah. Take a look. I'm going to show the camera that card as well. Yeah. Tak, ukážeme kartu i na kameru. I'm not going to look, but I want you to remember it because we're going to take Já this se nedívám, one step ale vy si ji zapamatujete. On this card, that person that you just saw on written down, I want you to visualize their face. Mm-hmm. Tak představte si tvář toho člověka. Kterýho jsem viděl předtím. Ano, kterýho jste viděl na kartičce. Zatím tomu všemu rozumím. Jste viděl na kartičce. And in your mind, think about whether that person's a male or a female. Tak a myslíte na to, jestli je to muž nebo žena, ano. Say it out loud. Ale neříkejte to nahlas. Já mám si to myslet jenom? Jenom si to myslet. I'm going to start cutting it. Usually takes me about an hour, so bear with me. Takže začnu to tady vystřihovat, obvykle mi to trvá asi hodinu, tak jo. Vydržte. Ano. I want you to think about this person's age. Could be somebody young, somebody slightly older. Jo, myslete na to, kolik té osobě starý. Je. Ano. Je mladá, stará. Ano. A já bych si myslel, na co budu chtít, řekněte. I would like to think of whatever I want to. Is possible? You go with it. It might not work, but you can go with it. Možná to nebude fungovat, ale aha. Samozřejmě. No. At this point, I want you to think about the field of work this person's in. Maybe someone in the film industry, maybe a politician, but I don't think it's either of those. I think. Tak, zamyslete se nad profesí. Ano, nad tím oborem, ano, tohoto člověka. Možná, že je z filmového průmyslu. Není, možná, ale je to je jedno, no. Tak. Já všechno ale myslím o něm si, že není ani jedno z toho. No jo, vy to víte. No, a on něco říká... Have you stopped interrupting me? I'm very sorry. Nesmíte ho přerušovat. Nemáte ho přerušovat. Ano. To přesně říkám. I'm sorry. That's okay. For the first time, could you say out loud the person that you're thinking of? Můžete říct nahlas jméno člověka, na které bylo na kartičce? Mám to říct tady... Should I say it? Yes, please, yeah. Celý jméno? The whole name? Yes, please, yeah. Ano, prosím. Steve Jobs. I haven't done this in a while, but... Dlouho jsem tohle nedělal. If I open this up slowly... Pomalu to rozbalím. That is in fact the former CEO and creator of Apple. Ale můžete vidět, že tohle je zakladatel a bývalý šéf Apple. Opravdu. Steve Jobs. Zeptejte se ho, jak je to možný. How is this possible? With a very lonely childhood. No. Velmi osamělé dětství. No, it's wonderful. Thank you. Would you like to see one more? Chtěl byste vidět ještě nějaké kouzlo? No, ale už nevystřihovanky. But nothing with cutting. Nůžky už ne, dneska. I'll leave him in one piece.